Uplynulý rok byl velmi náročný pro zdravotníky. Jak ho hodnotí ředitel příbramské nemocnice? Na to jsme se ho zašli zeptat s naší kamerou. Velmi náročný rok, zpětně se to dá hodnotit. Prakticky začal, už jsem to zmiňoval, v roce 2019, někdy v prosinci, velký kyberútok v Benešovský, v Sesterský nebo nemocnici významně ji ochromil. My jsme měli to štěstí, že vlastně ten útok neprolomil naše perimetry obrany, ale jsme dnes a denně, i v minulosti to tak bylo, pod vlastně těmito ataky. Takže to byl vlastně přelom roku 2019-20. My se dostáváme do toho, že jsme ten kyberútok ustáli. Významně pomáháme nejenom my, Benešovské nemocnici, a než jsme se stačili rozkoukat vlastně z týhle toho, dejme tomu, nebezpečí, tak přichází pandemie. Ta významně vlastně ovlivnila celý ten rok 2020, nejenom v nemocnici v Příbrami, ale v celé společnosti. Ale ten začátek byl obrovská obava, velká neznalost, ale v rámci projevů v nemocnici tak to bylo slaboučky. To ale člověk nevěděl někdy v březnu, v dubnu, to se ještě nevědělo. Pak přichází jaksi takový trochu uvolnění, najednou se to bylo lepší počasí, výskyty nemoci v letních měsících významně menší, najednou jsme se všichni v úzovkách vydechli, že už je to za námi. Ne v té nemocnici, protože jsme měli vlastně jaksi určitý dluh těm ostatním nemocem. Takže jsme moc ty prázdniny se neužili v domnění, že je potřeba teda teď zasednout za psací, nebo stoupnout si za operační stoly a začít operovat a léčit. Tak jsme tohleto vlastně ty zaměstnance poprosili, aby jsme ty prázdniny trochu eliminovali, a makalo se docela hodně. No. Ale bohužel do toho vstupuje druhá vlna zase. Ještě 1. září to nešlo. První pacient je přijímaný 19. září a začíná druhá vlna, a najednou je tady během těch 10 dnů je ten výskyt, ta exponenciála daleko strmější a daleko vážnější projevy. A kulminuje to v tom říjnu, kdy najednou je to 10x horší na pacienty, a začíná to být nesmírně složitý. Únava zaměstnanců, složitost, všechno. No a co si budeme povídat, teď jsme v novém roce, je tady spíš třetí vlna, a zase se dá říct, že jsme se moc jaksi nepoučili, je možná ještě o něco horší než ta druhá, ještě nejsme furt za vrcholem, ještě před námi je kulminace a jsme opravdu v těch měsících, kdy jsme to říkali v druhé vlně během října, že už je to lepší, tak zatím to ještě lepší není. A to je ten rok 2000, který je tím jaksi poznamenaný. Řeknu, společnost se změnila, ve zdravotnictví se hodně bojuje nebo válčí. Mírový nebo nepandemiový zdravotnictví zatím skoro nikde není. A musíme se s tím naučit v úzovkách pracovat a žít. Dobře, jsme v lednu, dneska je to 8. už máme za sebou první vlastně očkovací, dejme tomu, vlny, kdy se začíná očkovat vlastně personál těch nejvytíženějších odděleních, ale zase na rovinu říct, jako vždycky začíná se jedničkou, no, tak jsme začali jedničkou někdy 4. ledna, dneska máme očkováno takových 200 lidí. Dokázali bychom toho víc, ale všechno je to limitovaný počtem vakcín a učíme se to proto, abychom někdy v únoru dokázali pro širokou veřejnost otevřít vlastně možnost toho očkování a zajistit vlastně asi jediný způsob, jak se naučit žít s koronavirem.